dalšího videa, tentokrát je zase z Trines, ale tentokrát ne 2004, jak jsme byli teď zvyklí, ale 2006. A chtěl jsem to začít nějakým dobrým videem. Tohle je tedy 21. díl, vidíme v Trines. A no, normálně už jsem se rozhodl, že na nějakou dobu ukončím sérii Trines 2004. Takže jak ta jednotka vypadá? Máme pětivozovou jednotku, protože se vejdou dva řídící vozy a tři vagóny. Jinak interiér ve všech vagónech není. Je to takový dutý, prázdný. Ani v té mašině. A kabina vypadá takhle. Teď si ukážeme město, aby jsme se to trošku užili, než odjedeme, takže zde vidíme takový malý baráčky, koukám, že silnice tu nejsou. Potom zde vidíme mrakodrapy. Věci tomu podobné. Tyhle ty kolény jsou součástí této mapy. A když se podíváme na mapu, tak zjistíme, že je extrémně dlouhá. To na můj vkus je hodně dlouhá mapa, s tím bych se jako... Takže kabina vypadá jako v TGV, nic moc. A my se chceme přesunout do mašiny na druhé straně, takže ještě si ukážeme houkačku. Nic moc, já vím. Necháme stopy cestující. Napadlo mě trošku, že si pohrajeme s tím, abychom tu mašinu dostali na druhou kolej, abychom získali více zákazníků. Takže si to město tak chvíli užijem, protože pak už to bude samá louka. A nic moc. Žádná civilizace, prostě jenom tohle. Takže je radši takhle rychle zabrzdím. No jo, moje chyba. Takže já z tu mašinu, když to tak vidím, přesunu na druhou kolej. Ručně. Ale všechny vozy musí doléhat. Tak, takhle to chci. A mám se ten failový začátek. Dáme si samozřejmě automatický. A přepneme si kolejnici. Na naši stranu. A můžeme jet. Takže jak vidím, máme asi cestující ve vozech, když to není vidět. Já bych se podíval ještě na tu kolejnici, se přepla. Aha, ona se připíná docela pomalu. Což dává asi logiku. Je to na takovým betonu, co se dá dělat. Prostě takhle vypadá maglev. Myslím, že to udělám na 2-3 díly. Podle toho, jak mi to přijde dlouhý. Iš.
víš, asi nebylo dobré nápad dělat screenshoty. F3. Jak víte, Maglev je docela pomalej. Takže tři díly a tak už se s Maglem prostě rozloučíme. Takže už se musíme rozloučit s tímhle tím velkým městem. Jo, traťové značky pro Maglev. Bohužel mapa není nějak krátká. Je to ultra dlouhá mapa. A my si můžeme udělat screenshot klidně tady. Vůbec to nevadí. Tamhle vidíme nějakou betonáku nebo tak nějak. Prostě někde se spaluje fosilní palivo, nevím. Vypadá to na fosilní. Je jako naše jednotka je pětivozová, protože pětivozový vlak rovná se více cestujících. Vím, že tady jsou normálně koleje pro klasické vlaky, ale ty koleje nejsou jako ty jsou to jen tak, aby to tady vypadalo nějak. Ale my jedeme po takzvaných maglev rail. Takže maglev kolejí. Jak vidíte, může jezdit v prudkých zatáčkách a oproti klasickému vlaku docela rychle. Ale to než se dostaneme vůbec na tu trať. Jestli to zvládnu do tohle videa, tak už s Maglevem končím, nepojedeme zpátečkou. Protože k čemu? Zbytečně bychom si natáhli video. A myslím si, že nové video z Trines nebude špatný nápad ze jiné verze. Upozorním, že v téhle verzi nebudu dávat mody, protože není tak jednoduchá ta instalace těch modů jako do předchozího dílu téhle hry. Takže se tím musíme se s tím smířit a budeme muset počítat s tím. Jak vím, je tu spousta černého uhlí, nebo nevím, co by to mělo být, proč je to tak načerněný. Nevím, jsou tady australský stromy. A v tom máme německý maglev. Podle toho Deutsche Bahn bych řekl, že to je německý maglev. Pár screenshotů ze hry. Myslím, že maglev to docela dává docela rychle. Není to ultra rychlost, ale i tak to je rychlý. Když se vezmeme, v jaké jsme části mapy, a to ještě nám zbývá velký pořádný kus. Jo, na takovým mostě jsem se chtěl s tím maglevem vyfotit.
zase mi to spadlo. Nějak ten bandikam. A teď musíme dojet zpátky. Teď musíme jet pořád dopředu. Ukazatel v mílích, najít objekt, ne, uložit hru, v podstatě to nepotřebujem. No jo, výhoda maglevu je, že se nekříží s vozovkou. Než se dostaneme do nějakého městečka, tak to bude docela trvat. A už řeknu předem, že tam to není o moc co stát na konci této mapy. A myslím si, že jsme jinak dojeli celku. No jo, oproti tomu pořád jsme ani ne v polovině. To video vidím, že bude natáženo na docela slušných minut. Jak já prostě vím. Tyhle ty dlouhý mapy, že se já vůbec vyberu je natáčet. A když už, taky natočím jenom jednou, protože po druhý je natáčet nechci, ty ultra dlouhé mapy. Ale chtěl jsem to natočit pro vás, abyste něco měli. Tohle bude dobrý screenshot. Maglev snese prudší zatáčky. Kdyby se někdo ptal, proč jsou tu tady ty odstavné koleje? Je to kvůli tomu, aby se tu... Protože tahle ta kolej, platí to i klasických vlaků, že kolej je jednokolejná, tak se to musí takhle řešit. Kdyby to byly dvě koleje, tak se to řešit nemusí. Logicky. To platí u klasických vlaků, pokud je nějaká trať dlouhá, jednokolejná, tak se vlaky musí vyměnit pozice. Tím myslím, jako, že jeden se musí odstavit na druhou kolej a počkat, než druhý projede. A nebo spíš jeden zaparkuje tam, jeden zaparkuje tady a vymění si vlastně směr. To je pro křižování jako vlaků, co jsou na jednokolejné trati. Pokud je dvoukolejná, tak tam je to jasný. Tam se to dá zkazit tím, že pošlou vlak na protijedoucímu vlaku prostě na špatnou kolej, kde právě projíždí vlak opačným směrem. Takže to je k tomu, proč jsou jednokolejné tratě takový, že se musí vyměňovat střídat vlaky. Než projede tamten, počkáte, projede, nebo tam počká. A vy tím, že tam čekáte, tak už potom můžete jet, až bude celý na druhé koleji. A potom se vyměníte prostě strany a jedete po stejné koleji jiným směrem.
jste jeli. Takže jedete pořád dopředu, ale máte prostě jiný směr, než měl ten předchozí vlak, který jel opačným směrem. Tady koukám, pořád jsou takovýhle cestičky. Pod tím maglevem to je docela slušná výška. A já nevím, co vlastně je tady ta... tady ten hrbol, nebo co to je. Myslím si, že to je nějaký anténa nebo zabezpečovací zařízení. Netuším, ale podle mě to je něco mezi tím, něco z toho prostě. Tak to mám pokles FPS kvůli tomu, abych si udělal další screenshoty do sbírky a použil na miniaturu k tomuto videu. Jinak houkačka je samozřejmě, píštěla je samozřejmě slabá. Nevím, co znamená tady to černý pole. Asi to nějaké uhlí nebo tak nějak. Může to být ropa, nevím. Ach, jo. Kdyby už ta trať byla aspoň zkrácená, ale mě ještě... Dobrý, už je to jenom... Já jsem jednu mapu jako jel v Trines. Ale to byl Trine 24, takhle velkou mapu. Tady vidím, že je dálnice. Nevím, zda to je Německo, podle mě to Německo není. Ale máme ten. Konečně jsme v nějakém městě. Tak to byl pořádný fail. Tady je konečně vidět, kde jsme. Přesně jsme v polovině mapy. F1. No nic. Prostě ten vlak zastavíme. Já bych si uvědomil, že tam je nějaká zastávka. Tak bych ho poslal opačným směrem. Jo. Pošleme vlak opačným směrem. Ale jak vidíte, projeli jsme docela dost dlouhou štreku. Pak se zpátky.
vzpomenout, proč ta akcelerace vlaku je tak strašná. Ta brzná dráha je tak strašná. Takže než se dostaneme na nádraží, bude dlouho trvat. Takže asi budu muset spočítat, jak rychle musíme jet, abychom se vůbec dostali na nádraží. Budu muset trošku ten vlak seřídit, což mě vůbec nešlo, jak jsem tak hloupej, že jsem si to vůbec ani neuvědomil, jak jsem to podělal. Takže to video bude ještě o něco delší. A už se blížíme k té dvoukolejné trati, budeme to zpomalovat. Ten vlak se špatně brzdí. Proč je tu tady ten plot, je tu něco? Jo, že to může být nebezpečný. Kde je vlak? A vidí tak se žene rychlostí. To mě napadlo takovýhle fail vůbec. Takže představa, že budu řídit maglev, je naprosto příšerná. To já vůbec nevím, kterým směrem prostě jedu. Deutsche Bahn, jasně. Takže si musíme vzít tenhle ten směr. Nějak budeme muset čekat, než nám ten vlak dojede, abychom mu nastavili cestu. Takže aby nám ten vlak byl v normální rychlosti, tak budeme muset dát na to koule. Tak, to bude pořádný. Kus cesty na to, abych to zvládl. To je špatné na té akceleraci. Máme tu dost cestujících, který čekají na náš pomatený vlak. K
který je fakt na takové špatné úrovni, jak ho řídím. To než se doplazí ten vlak, to bude pořád na dlouhá chvíle. To jo, mě to už tak nebaví ten vlak prostě vidět. Ale prostě tam dojedem. Za každou cenu. Abych si měl nejdřív prostudovat tu trať, než abych vás tímhle tím trápil. Jak jsem špatný řidič. Jak jsem špatný strojvůdce s maglevem. To už je jednodušší zabrzdit ten klasický vlak než maglev. Ale teď ho zkusíme ubrzdit. Chceme, aby se dostal celý vlak. Výborný. Už ho můžeme brzdit. A jak vidíme, naši cestující, naše velká masa bude nastupovat asi. Prostě cestující nastupují. Omlouvám se za takový zmatečný zpoždění a můžeme jet. A podíváme se nejdřív, jaká je trasa, kterou my teď jedeme. Dáme si čtyřku, abychom to věděli. Takže celou dobu se tady nic dít nebude. Skvělý. Abych nezjistil, že to je další město, udělali bychom ten fail stejný. To toho fakt nechci. To je začátek nový verze, kterou mi teď hrajem a prostě to failím. Dobře, takže to vypadá, že tady v té části nic není. Že pojedeme z toho vnitrozemí. To mě zajímá, co to je. Ale to není město. Jo, město je jedině tady. Jak vidíte, za moc to nestojí. Tahle ta mapa. Jednak je strašně nudná. A vzhledem k tomu, že tohle video asi nebude moc úspěšný, co je na mém kanále, protože ten vlak jsem totálně jako podělal, že už máme více jako zpoždění, než bychom chtěli. A hlavně až tuhle mapu dokončíme, tak už to vlastně po druhý natáčet nebudu. Kvůli tomu, jak je to strašně efektivní řídit maglev. Teď si můžeme dovolit jet vysokou rychlostí, kontrolujeme si mapu.
ta ještě tak dlouhá. Zpáteční jízda nebude, protože už ta mapa na mě je dlouhá. Jak pořád se opakuju, já vím. Prostě to video jsem chtěl natočit z nové verze. Teda z novější verze, takže doufám, že se na to video i ty faily bude líbit. A nebo nemusí, je mi to docela jednou u tohohle videa. Takhle nějak vypadá podvozek toho vlaku. Takže teď jsme jediný vlak na téhle mapě. Což dává logicky smysl, proč bych jezdil s několika vlaky, když by to bylo strašně náročné ten vlak uřídit. Takže, jak to vypadá, jsme asi v polovině mapy. Takže to bude takový zelenější to prostředí. Bude nám stačit pár screenshotů. Bude to. A mraky se pohybují, jsem zjistil v téhle hře. Takže trať si ještě nastavovat nemusíme, ale bude to velmi těžký úkol za nějakou dobu. Když se vezmu, tak se nám vlak právě blíží k této části. Kabina je docela nelogická.
Takže naše kolej bude za chvíli v koncích. Jak to tak vidím, těším se, až tu mapu dokončím. To video bylo asi hodně nudný. A se budu pořád hlídat tu mapu, abychom se vůbec mohli. Dám si tenhle pohled. Číslo 3. Tak jak vidíte, už jsme v trošku zelené oblasti. To znamená, že se blížíme k přístavu, až už jsme z toho vnitrozemí pryč za chvíli. Tím pádem, až se dostanu na tu rovnou, tak já už ten vlak budu muset seřídit. To, jak jedeme rychle, není zrovna dobrý. Tam bychom mohli vykolejit. Takže se pomalu dostaneme na tu rovnou část mapy a budeme ten vlak postupně seřizovat, aby nám vydržel. No, vykreslování není zrovna moc dobré. A začneme seřizovat ten vlak, protože vzdálenost je mezi tím docela dost špatná. Jak tak vidím, volby z obrazné mapy, kdyby to někoho zajímalo. Tak jo, už ten vlak bude muset postupně zpomalovat. Dáme si dvojku. Jak vidím, ta mapa ještě bude pořád dlouhá, ale aby to nebyl fail, tak se budeme muset snažit teď ještě u tohoto nádraží zpomalíme ještě víc. Abychom ten vlak trošku uřídili. Betonové nosníky. Takže tím pádem cesta bude mnohem pomalejší. A už nás ta krajina začíná pomalu nudit, jak já vím.
Tak mi napište, zda vás baví tyhle ty dlouhé mapy. Takže já jsem se sekl, takže když tak mi napište, zda vás tyhle ty dlouhé mapy baví. Když tak bych jako ty dlouhé mapy nedělal, ale tahle ta byla aspoň výjimečná tím, že to není klasický vlak, ale že to je maglev. Teď ten vlak trošku chilluje, jak já vím. A jinak je asi o naší stanice, kterou právě chceme, je docela daleko, ale už je to na ubrždění. Koukám, že tady nějaký pár baráčků. Po cestě. Takže to video bude na hodně sekvencích. Takže už jsme pomalu v naší cílové stanici. Tím pádem spomalíme o něco víc. Abychom to konečně dopracovali. Tím pádem to video bude extrémně dlouhý. Já když se podívám na mapu. Ne, tak už jsme skoro tam. To jenom dojedeme do stanice. A bude konec. Už tu mapu dál neprodloužím. A já si myslím, že ta mapa je v podstatě stejná, jako jsme jeli tu minulou. Minulou. Nebo aspoň mi připomíná tu, která byla extrémně dlouhá ve 2004. Je tady taková větší civilizace. Nevím, prostě mi to připomíná, jo. Tak tyto kolej mi to připomíná nejvíc. A jinak je to jiná mapa. Jo, už jsme konečně na naší trati. Tím víc budeme muset zpomalit naši soupravu. Jinak si myslím, že mám docela dobrý FPS. Nevím, použiju třeba pár screenshotů si vyberu a použiju na miniaturu nové éry Trines. Zase. Jenom zkouška brzd, zda by to v téhle rychlosti dokázal brzdit. Ale jak tak vidím, asi jo. Uvidíme, jak jsme to ubrzdili. Pořád to jede tak, jak má. No jo, aspoň to trošku ubrzdíme ten vlak. Klasika, kole přes tu beton, přes beton přístav. Tady jsou nějaký kontejnery.
Koukám, že ty kontejnery. Jo, tady to je kontejner do Čebán. Takže my si ještě dopomůžeme, aby ten vlak konečně dojel tam, kam má. A příště už to zkoušet dál nebudu. Tuhle mapu úplně se na ní vykašlu. No, podívejte se sami, jak je ta voda odflákla docela. Ale prostě chápu, že to je starší hra, tak tomu trošku odpustím. Prostě ta voda není průhledná na ty objekty. Koukám, ten vlak prostě nějak nepopojíždí moc rychle. Rychlejc by měl popojíždět. Tady vidím, že to je pěší zóna. Dostaneme hlavně celou soupravu, necháme lidi vystoupit. Upozorňujeme cestující, tento vlak tady zde jízdu končí. Pokud chcete jet zpátky, přestupujte do druhého vlaku na druhé koleji, který právě přijede. Takže to by bylo k tomuto dílu vše. Doufám, že se vám tenhle díl Trajan slíbil. Ještě jeden screenshot. A jinak si myslím, že ještě jeden. Jinak si myslím, že už to bude konec k tomuto videu. A u dalšího videa se zase uvidíme, ať už z Trajans nebo z jakéhokoliv jiného videa, zase někdy u dalšího videa, takže čau.